Čus lidi, dneska si ukážeme, jak si změnit vzhled Google Chromu. Takže pustíme si ho, klikneme na tyhle 3 čárky, dáte nastavení, dáte získat motiv a sem tady si můžete vyhledat různé motivy, jako můžete si je tady vybrat, ale nebo se můžete napsat, co chcete, třeba Minecraft, sebe motivy. Já jsem si udělal svůj motiv, tady by vám že můžete si udělat svůj motiv. Tady udělal jsem si to, nastavil jsem si to a vy si třeba něco najdete, třeba tohle a dáte zdarma. Takže vám to začne stavovat a už to máte nastavení. No, tak to by bylo dneska všechno a čus.